a Robert Hlavica bude hodnotit, proč jeho tým prohrál dneska na kopaně 0-3. Tak my jsme, kam se nám koukat tam? Můžeš i na mě stříhat. My jsme si nezasloužili vyhrát, hráli jsme špatně, soupeř byl agresivnější, víčel za tím vítězstvím, i když nebyl jakoby herně lepší, ale tou agresivitou a touhou chtít vyhrát, vyhrál zaslouženě. Přišlo hodně diváků, mělo to atmosféru, mělo to náboj. Jo, tak to by to tak mělo být. Já si myslím, že to utkání bylo jednak důležitý do tabulky, jednak hráli dva vyrovnaný manšafty jakoby z loňské sezony, co se týče umístění. Akorát si myslím, že takovýhle utkání by měl zareagovat s vás a nominovat nějakého kvalitnějšího nebo zkušenějšího rozhodčího, který tyhle utkání by třeba zvládl s větším přehledem a respektem. Co ti nelíbilo dneska na panu Opočenským? A tak to není jako, že se mi nelíbilo a zvláštní posuzování faulu, a sám jako hráč ani bych nevěděl, jaký situaci se chovat, jestli to je faul, není pouštění do výho, takové věci. Ale to není jako o tom, ale myslím, že by to utkání bylo plynulejší, zajímavější, kvalitnější a pro diváka je určitě zábavnější. Ty jsi vyhlásil atak na nejvyšší pozice v přeboru, nicméně těch ztrát za odehraných 8 kol už uhlínskli mají dost. Je zlomila tuška právě. Za 8 kol už tam je těch ztrát docela dost, takže co s tím? Ztrát je hodně a soutěž je dlouhá, no tak my jsme v podstatě ještě nehráli v kompletní sestavě, to je to, co nás hrozně limituje, že jo. Ty dneska zase nebyl třeba Majerči, není furt Milan Stolfa, zase se uzdravil Tomáš Koubek, no uzdravil se Sajner, ale furt se to jakoby tak nějak točí, hrajeme na postech, Petrla vlastně ještě dneska musel být v práci, hráči hrajou, nebo některý posty nám prostě, ta kvalita těch hráčů chybí, no. Takže nenecháváte se rozhodit tím, že nějaký ztráty byly prostě sezóna dlouhá? Zajíci se počítají až po honu. Často si ještě ale fanoušci říkají, co ty Uhelnická budou dělat, nemáte Bčko, nemáte dorost, teďka říkáš, kolik hráčů ti chybí, nakonec to vždycky nějak uhraješ, vždycky to nějak dáš dohromady, že ta jedenáctka je, ale někdy to je ofous. Někdy to je ofous, tak nás je hodně, nás je 20, jo, ale v podstatě my si myslím, že by nám měli Česká republika vrátit nějaký daně, protože na stát my přispíváme úplně nejvíc, protože když jsou tréninky úterý a čtvrtek, tak jsme všichni v práci a myslím, že tu ekonomiku našeho státu sudeme hodně nahoru, hlavně uhelní sklady a hráči uhelných skladů. Poslední otázka, máš členství zaplacený, je tam i varianta, kdyby náhodou opravdu už nebyl kdo, že bys tam vlítnul sám jako bývalý vynikající fotbalista? Já jsem hráč normálně, no, ale bojím se tam jít, abych, dneska třeba bych byl vyloučený, to bych prostě takovýhle utkání nezvládl, to vím. A já jsem stejný ve 20 jako ve 40, takže proč chodit někam na disciplinárku. Děkujeme za rozhovor a držíme Uhelným skladům pěsti a palce do dalších kol. Děkuji.